de sofista. Bota a pizza, tudo mal. Taxistas, as hoje era. Na pico maciça, imponê. Dostra, cheque, potkané. Je to takové, zase si ma nasral. Hovorím ti, vyriebaný, vyriebaný bastard. Bore, ti to hovorím dál. Že si jenom potkan nejak vulecák. Hovorím ti to, treba stokrát. Dokola ty vyjebaná močka. Čekám ešte, co je dobrá točka. Za 300 a počkám. Porazdej, ne, neříkám ti, co je top. Neříkám ti, co je tady dobrý hold drop. Hovorím ti jenom pořád stop. Tak mi řekni, co je top.